Je to prý ve festivalových barvách, tak asi už mě slábnou některé čočky v oku. První česná Muriel putuje vždycky do zahraničí a já poprosím, aby sem, než někdo přijde, tak aby ho představila Lenka. Plejáda letošních mostů byla rozhodně veliká, takže bylo i těžké se rozhodovat, který z nich by měl být tím, kdo cenu Muriel dostane. Ale nakonec ta volba byla snadná v tom, když se podíváme, na co je festival zaměřený. A ten je zaměřený především na propagaci a podporu komiksu. A ten v rámci České republiky nejvíce podpořil marketingem osvícený Frederik Peters, protože díky jeho modrým pilulkám, které očividně obsahují i to neštěstí, které prodává, dokázal ke komiksu přitáhnout publikum, které by se mu jinak vyhýbalo a čtenáři se rozhodli po této knize sáhnout. Takže pro nás a pro šíření komiksu určitě udělal z letošních hostů nejvíc, takže já bych ho ráda pozvala sem na pódium. Frederik Peters. Un piège, parce que mon éditeur ne m'a rien dit. Takže byla to taková pasta, nějaký podvod. Můj nakladatel Tomáš mi nic neřekl. Moi, je suis très content d'être là, vraiment. J'aurais dû venir deux jours de plus. A každopádně se mi tady hrozně moc líbí. Chtěl jsem tady zůstat ještě dva dny déle. Oui, je pensais venir dans un petit endroit avec 5 personnes. A myslel jsem si, že přijdu do malého prostůrku s 5 osobami. Alors, du coup, c'est un peu inattendu et c'est très gentil, ça fait vraiment très plaisir. Takže to pro mě opravdu nečekané, ale mám z toho hroznou radost. Merci beaucoup. Děkuji moc velice. To byla otrsná, vydala nakladatelství Krev. Gazara, to byla otrsná, vydala nakladatelství Krev. Gaza, poznámky pod čarou dějin, Joe Sacco, vydala BDR. Inkal, kniha, již scénář napsal Alejandro Chodorovský a nakreslil Morbius, vydala nakladatelství Krev. A kniha Lesby k pohledání od Alison Bechdelové, udalo na kladací Press. A cenu předá pětinásobný držitel ceny Muriel, Jiří Grus. Každý rok něco. Zdá se, že uplynulém období jste asi nic nevydal, protože nejste v nominacích. Můžete říct, na čem pracujete usilovně? Teď pracuji na dalším barvým komiksu podle scénáře Vojtěcha Moška, Jana Babana, Stínu šumavských hozů. Mělo by to víc, co nevidět. Baví mě to. Takže to není poslední hra pro Rado. Tak prosím, rozstavíte obáku. Cenu Muriel za rok 2011 v kategorii nejlepší zahraniční kniha získává nakladatelství Krev za vydání knihy Inkal. Poprosím zástupce nakladatelství Krev,
Si přečtou. My jsme hrozně rádi, že to dostala ta evropská řada, věc, která pro nás byla strašný krok do neznáma, taková úlitba či snaha nějakým způsobem zastřešit jednu část světového komiksu, a to komiks frankofonii, kterému se tady docela nedařilo, jestli si vzpomenete na začátku, nebo na začátku tisíciletí vlastně, tak jsme společně s BBA vydali spoustu francouzských alb a větší průšvih jsme v životě neudělali. Spousta dalších nakladatelů se snažila něco s francouzskou tvorbou udělat. A teď možná snad ta mistrovská díla evropského komiksu, kam Intel jako druhý svazek patří, tak se chytnou. Já doufám, že ta cena k tomu pomůže, a moc děkuju. Děkujeme, Inkál. Ta kniha obsahuje kompletní 6 dílů a ohromí vás rychlým tempem, nečekanými motory, výtvarnou působivostí i potěšeným hovorem. Druhou kategorii, která souvisí s tohle první, je cena za nejlepší překlad. A nominovány byly tyto knihy: Alenova válka, překladu Aleny Jurion, nebo Jurion, nebo Jurionové, vydal Neandr. Komiks představoval v loni přímo tady v Praze jeho autor Emmanuel Guibert. Kalina Hopes, překladu Richarda Podaného. Inkal, opět překladu Richarda Podaného. A Kůstek, překladu Michala Proce, vydalo na kontrastní krev. Já požádám, aby cenu přišel předat držitel Muriel za rok 2007, za překlad Sentmena Hra o tebe, pan Viktor Janíš. Řekněte něco k tomu, jak je obtížné překládat komiks, když se to má vyjít do těch budin, které tam jsou předkreslené, nedá se s nimi hýbat? Ale neptal se mě na to už minulý rok. No. Dobrou paměť na rozdíl ode mě, ale já si nepamatuju odpověď, tak zkrátka se to No tak, dobrý sazeč udělá svoje, může se krás rozpaly, ale ne, samozřejmě, že se musí snažit, aby ty repliky byly pregnantní, stahovat vedlejší věty do nějakých nominální konstrukce. To jsou věci, které nebudu mluvit. Spíš je mnohem těžší komiksu poradit se s situacemi, kdy je věta svázaná s obrazem a ještě je to založené třeba na slovní říčce. Děkuji, prosím, popsem obálky. Cenu Muriel za rok 2011 v kategorii nejlepší překlad získává za překlad knihy Inkal Richard Podaný. Požádám zástupce pravděpodobně z nakladatelství Krev, kterého jste mohli vidět třeba na Kamžikem, to právě Toše, aby cenu pro Richarda převzal. Richard Podaný překládá z angličtiny, z francouzštiny, mimo jiné má na svém kontě téměř kompletní překlad Čapa Palahniuka, jestli je to váš oblíbený autor. Zdravíme do psí farmy a děkujeme nakladatelstvím, která věnují pozornost kvalitním překladům. Třetí Muriel je za nejlepší krátký příběh a nejlepší krátký příběh znamená vůbec krátký příběh zhruba ten, který přečtete během jedné zastávky tramvaje. Pokud jste z Brna, tak během jedné zastávky Šalomu. Pokud v Brně nejsou delší úseky mezi stanicemi než v Praze, což je vlastně méně pravděpodobné, protože Brno je menší, teď mi napadá. Nominovány byly tyto krátké komiksy. Fanouš,
Noc oživlé hračky od Dana Černého vyšel ve výročním speciálu Argu. Náčrtník Vladimíra Tučapského vyšel v Argu číslo 10. A Nestrkej noc do polévky Juriho a scenáristy Lampy, který vyšel ve sborníku Generace 0 na kladelství Albatros. A cenu předá, protože to krátký příběh, který můžete přečíst v tramvaji například, předá generální ředitel dopravního podniku hlavního města Prahy a Martin Dvořák. Vy máte, Martine, teď ke komiksu Kladný vztah, díky spolupráci, kterou my si pochvalujeme. Rozšiřuje se vaše polička doma komiksu, kolik jste si jich koupil za poslední týden. Nebudu se ptát, které stačí jenom číslo. Dobře, tak věřím, že příští týden to napravíte. Můžete říct něco ještě o svém vztahu ke komiksu a nemluvte o čtyřístku, Pifovi a rychlejší, poprosím. To mě mrzí, protože tam jsem tenkrát zatuhnul a vrcholil Hulk, který mi přijel stejně z Německa. Ale to už je opravdu hodně dávno, ale já bych chtěl spíš poděkovat komiksfestu, protože mi hrozně pomohl. My jsme se začali strašně nudit v dopravním podniku, jsme nevěděli, co udělat s naším veřejným prostorem. A musím říct, že jsem nečekal, co všechno udělá 5 instalací na 5 stanicích metra. Taky vlastně jsem opravdu nevěřil, že můžu vás tak pozitivně. Tak, pojďte se obálku, prosím. Cenu Muriel za rok 2011 v kategorii nejlepší krátký příběh získávají za Nestrkej noc do polévky Jury a Lampa. Tak jsme tady Jury nebo Lampa, tak ať přijde někdo z nich na podium. Vlastně nevíme, jak vypadají, takže možná, že vyslali zástupce. Tak já děkuju moc, hlavně lidem, kteří komiksy čtou, kteří dělají akce jako je tahle a tím, co komiksy vyrábějí, samozřejmě i za Lampu. Tak z toho je jasné, že to je Jury. A ještě bych chtěl poděkovat Českým dráhám, že jsem to dneska stihnul. Nějaké komiksy nejen do dopravních podniků a já jsem požádal pana Dvořáka, aby ještě chvíli setrval, protože my máme pro něj motivaci k tomu, aby se příští týden šel koupit nějaký komiks. Musím tomu říct technickou poznámku, že portrét nebyl schválen představenstvem dopravního podniku a bylo nám doporučeno vyretušovat vrásky a změnit styl výtvarníka, ale my jsme se rozhodli, že řekneme ne. Takže od Jaromíra 99, jeden Martin Dvořák na památku, za spolupráci. Že bude vysvět na metru hodně vysoko. Získali Muriel již dvakrát a jsou nominováni každý rok. Dále Pokus a omyl Jakuba Němečka. Získali Muriel již dvakrát a jsou nominováni každý rok. Dále Pokus a omyl Jakuba Němečka, který vychází na komiksáriu a k dnešnímu 2 dny tyhle příběhy z větve a jeho okolí již mají 90 pokračování a vy, kteří sledujete komiksáriu, tak víte, že vzbuzují velké vášně odpůrců i zastánců. A třetí podle abecedy nominován byl komiksový strip Zem žen Lely Geislerové, který vychází v týdenníku Respekt.
A cenu předá dívka z nejkratší sukní Berenika Saudková. Dobrý večer. S nejkračším tělem. Takže nejmenší komiksová postava, hrdinka. My můžeme udělat, protože nejsme veřejnoprávní médium, malou reklamní vložku. Bereniko, co to znamená, že komiksové muzeum na ulici 28. října za 14 dnů otevírá? Byla bych ráda, kdyby otevřelo a věřím, že ano. Takže samozřejmě všichni jste zváni ze srdce. Co tam bude? Měl by tam být průřez osobou, chodbou, plus ještě nějaký další artefakty. Ano. Bude tam něco na vernisáži, co by si lidé mohli odnést nebo koupit? Určitě bude tam spousta zboží, doufám, že tady není hotový všechno. Věřím tomu, že se podaří to do 28. listopadu, ulice 28. října, ale datum vernisáže 28. listopadu, tak v Matoucí. Tak věřím, že tam budou i věci, které se to bude dát odnést. Takže to bude, pokud mě teda nemýlí vědomosti, první stánek, kde se bude trvalo vystavovat dílo nebo věci od Káji Saudka. Ano, pokud budu chodit hosté, tak by to mohlo chvilku vydržet. Takže choďte a řekněte to svým přátelům na ulici 28. října. 28. listopadu otevírá muzeum komiksu Káji Saudka. Děkujeme, Bereniko. Já děkuji. A poprosím o počítačení obálky. Cenu za Muriel za rok 2011 v kategorii nejlepší komiksový strip získává za Zen žen Lela Geislerová. Něco z hodnocení poroty. Stejně nevyhraje, kolik je žen v porotě. Komiks ženy převážně o ženách, který je určen všem ženám pro pobavení a všem mužům pro zamyšlení. Každý týden týdeníku respekt. Lelo, jestli bys jenom mohla říct, jestli jsou to příběhy ze života? No, jsou ze života, ale všechny nejsou jako z mýho života. Jsou tak jako kamarády a rodiny a sester. Takže když tam vidíme na obrázku někoho, kdo nám někoho připomíná, tak neznamená to zrovna, že to, co on prožívá, je realitou? Tak vy, kteří znáte Lelu zblízka, tak si určitě každý týden užíváte respekt, protože máte online zpravodajství. Ze života jejich přátel, nechci říkat od Geislerů, ale jak vypadá respekt na příští rok? Už máte pro samou slovu? Ne, žádnou nemám. Lela Geislerová! A Bereniko Saudkové, děkujeme. Jsme uprostřed, pátá cena je taková technická, je za nejlepší lettering a nominovány byly autoři nominování za Alanovou válku Marek Nagelbiller, za lettering Inkalu Alena Tejnická, která obdržela Muriel již dvakrát, a za Tři stíny dvojice Anonymous, nebo Anonymous a Mankin. A cenu za nejlepší lettering předá ředitel grafického studia Redesign a velký fanoušek komiksu a také
vydavatel časopisu nebo šéfredaktor, zakladatel, duchovní otec časopisu Živel a velký příznivec komiksu současných mladých autorů Petr Krejzer. Není ředitel, je partner. Ty pořád se snažíš objevovat nová jména, kde je nacházíš a jestli můžeš třeba říct jeden titul na někoho, kdo ti utkvěl v tý vzornici. Teď mě utkvěl v mý vzornici díky časopisu Komfort Martin Groch, což je malý kluk ze Slovenska a je to kreslíř. Doufám, že se bude věnovat komiksu a myslím si, že to je velký plán, který doufám, že když mu bude věnovat, tak přinese komiksu něco nového. Tak to je to jméno. Tak jo, a ještě řekni pro ty, co nevidí, co je lettering, tak jestli je to samý, jako náleží tam něco v Arielu, do bloku, nebo... Jasně. Já sám lettering jsem zkoušel, když mě bylo asi 7-8 let, když jsem si kreslil na základní škole komiks. A vím, co to je, protože jsem používal taky to skříkající pero, a to pero nebo co to bylo. A v dnešní době vlastně ty letteringy jsou všechny skenované, dělané ve FontLabu a už vlastně ta rukodělnost trošku mizí, což někdy je dobře, někdy špatně, je to vždycky díky tomu komiksu, jakou má tu tvářnost. A většinou nejlépe je, když ten komiks, ten lettering, to písmo si kreslí svůj vlastní autor. Například Kaja Selder, že by měl nejlepší lettering.